Všude, tak jsme tady na letišti, míříme do Bukurešti. Jak tam cestujeme? Sebevědomí nebo obezřetní? Jaká je nálada v tom týmu před odvetou se Stěhou? Tak nálada je dobrá, si myslím, a cestujeme tam s pokorou, ale cestujeme tam pro postup určitě. Odhadneš šance? Šance jsou vyrovnané. Samozřejmě ten výsledek z prvního zápasu je příznivější pro Stěhou, ale šance jsou pořád vyrovnané. Co čekáš od místního prostředí? Budeme hrát v té veliké národní rumunské aréně. Co nás tam čeká, tušíš? Moc netuším, nevím, nezjišťoval jsem, jestli bude vyprodáno nebo kolik chodí lidí na zápasy, ale předpokládám, že návštěva bude velká a bude to pro nás nepříjemný prostředí. Ty ses v tom prvním zápase stal jediným spartianským střelcem. Čekáš, že si o to víc na tebe budou soupeři v té odvetě dávat pozor? Bohužel jediným, no, ale nemyslím si. Myslím si, že i oni ten zápas projedou celý a uvidějí, že těch hráčů tam, kteří můžou dát gól, máme spousta a doufám, že to potvrdíme. Cítíš tu tíhu toho okamžiku, protože v případě, že bychom postoupili zítra, tak si v podstatě zajistíme pohárový zápasy až do prosince, ať v jedné nebo v druhé soutěži. Tak samozřejmě tíha je to velká, ale na to nesmíme moc myslet, jedeme tam prostě postoupit a když to řeknu takhle, nejde o život, jde o postup, jde o Ligu mistrů, ale musíme to zvládnout a doufám, že se nám to podaří. Pane trenére, Žuriho už jsem se ptal, jak Sparta odjíždí do Bukurešti, je to odhodlání nebo je to obezřetnost, jaká je atmosféra? Tak odhodlání, obezřetnost, odjíždíme tak, že chceme zlepšit náš výkon a chceme udělat všechno pro to, aby jsme ten dvojzápas zvládli, ten první zápas nám nevyšel ani výsledkově, ale hlavně ani herně ve druhé půli podle našich představ a chceme se z toho zápasu poučit a chceme udělat všechno pro to, abychom postoupili. Bukurešti to nepůjde bez gólu. Přitom ofenziva je jedna z věcí, na které jste říkal, že bude třeba ještě zapracovat střílení gólu. Tak udělali jste v tomhle směru nějaký pokrok nebo věnovali jste se tomu obzvlášť na tréninku? Ono se tomu nějak moc na tréninku teďka v tom rychlém sledu zápasu moc věnovat nedá. Tam jde o to, aby hráči, kteří nastoupí, aby chytli pohodu, aby nějaké šance proměnili a my jsme i ze stavu měli 2, 3, 4 dobré šance první půli, my jsme bohužel nedali. Ale ten fotbal je v obrankách, to není o tom, to není o kdyby a není o těchto věcech ani o tom, jak se chystáme. Jde o ten samotný výkon na tom hřišti a ten musíme zlepšit a musíme prostě, pokud chceme postoupit, nějakou branku střelit. No, to je jak jsme na tom zdravotně, jak je na tom Vašon a konec konců zbytek kádru? Já myslím, že zdravotně jsme na tom dobře. Co se týče Vašona, tam mě trošku jenom mrzí, že do toho zápasu ještě nezasáhnul. Ale zvažujeme jeho nasazení, protože vypadá v tréninku dobře a uvidíme, jak se bude cítit na zápas.